Máte minutku? Než dopijete kávu nebo si odložíte klobouk, ukážu vám, jak vložit do Google formuláře zvukovou nahrávku. Jsem Martin Krček, Google Developer Expert a i dnes se něco nového naučíte. Připravujete vědomostní test a chcete se zeptat respondentů, co je to za zvuk? Třeba tento. Správně, je to z mobilní hry Among Us. Jak tedy vložit audio soubor do formuláře? Velice snadno. Za prvé, nahrajete zvuk na Google Disk. Za druhé, získáte na něj odkaz. Za třetí, vložíte odkaz do otázky. Pokud je odkaz dlouhý, což je dlouhý, použijete zkracovač, třeba bitly. Vezmete odkaz a vložíte ho do bitly. Zvolíte si krátký odkaz a tuto krátkou verzi vložíte do formuláře. Pojďme si to ještě vyzkoušet na mobilním telefonu. Kliknu, přehraji a zvolím. To je pro dnešek vše. Pokud budete chtít vědět víc, stavte se na náš online webinář nebo si pusťte fakt pěkný videokurs. Odkazy najdete pod videem. A já si už ten klobouk můžu odložit taky. OK.